večer. Je 10. března, zhruba 19 hodin večer, skládám si přepravku a jedeme do Selibova ke zraněné kočičce. Pá, dobrý večer, tak už jsme tady v Selibově, tak mi zkuste říct, kde tedy jste? No, tam my jsme. Aha. My jsme s ní odbočili a jsme, teď jsme z ní odbočili 20 metrů. Jo, na zastávce paní má čelovku. Jo, tak se otočíme. Jo. OK, jsme tam. Jiří, musíme se domluvit, na co ji dáme. Kde je? Tam pravky dáme ještě podložku. Jiří, nechoď k němu, ať neodběhne tady. Tamhle. Jo, musíme se domluvit, jestli budeme chytat do sítě a nebo do podběrák. On je dost velký, teda na ten podběrák. Doktorka Bondia přidá. Ale Jiří, až ho chytí, tak mi budeš pomáhat ho tady do toho dát. Uvidíme, do čeho chytíme. A nebo ho dáme na deku do auta. Tak paní by ti mohla pomoct, já to natočím. Já to zkusím pomoct, já mám si fakt ruský ruky. Paní má vybavení. No. Máme svoje kočky taky, psy, ale takovýhle ho nedost jako... Ale tady, já jsem včera přijela v noci domů, takže na to jsem si nejel. Ale dneska to byl prostě vodný jeden. Nechoď k němu kočku. A paní pánovi dala tam a říkala, stavěla se tady a říkala, že je tu od včera. Já nesmí nám utéct, jo. Tak na ní? Já bych vzala tu si kratku, co bude. A chce bych ho tam? Já ho nechám jenom síti. A s tou sítí? Uvidíme, jak ho chytím, možná budu křičet vodeku, jo. Uvidíme. Když tak mám ještě jednu velkou sítí. Já bych na ní možná... A kdybych neměla tu baterku, tak... Vy možná... Já bych na ní zkusila ho taky... Vy se mnou možná... Připomit s ním. To je teda statečný. Pustíš rychle. Ne, já ho jenom držím. Asi, já se teď tu přepravku asi, ne? Já myslím, že bychom ho tam dostali. Já bych se ho radši zaroloval do toho podběráčku. Protože my ho z toho tady nemůžeme vyndat. A ti neuteče. Můžete pustit? Zkusíme to? Pusťte. No, no. To je dobrý, ten se ani nehýbe. On už je asi vysílený. Já si sednu vedle něj, jo, Jirko. A vy kdybyste byla tak laskavá a dala mi ty věci ze střechy, jo, do auta. Tak vám to dám do auta, peníze. Jaj. Tam na přední. Jo. Kocůrka jsme vysoukali z deky a z podběráku. A vypadá to, že je sraženej možná autem, má určitě minimálně jednu přední nohu zraněnou, ta už je hodně oteklá, má i trošku mu visí jazyček. Vypadá, že vnitřní zranění mít možná nebude, ale to už necháme na paní veterinářku, ale ty přední nohy, to bude problém, jestli budou zraněny obě dvě. Uvidíme. Za chvíli pojede na veterinu. Vidíte, tady jedna je oteká. No, já myslím, že budeme muset přespat. No jo, budem. Kolik můžeme mít 3 kilo? To bylo takový, že jsme byli docela dlouhý. Já si to jdu připravit.